Do lidí. Zkuste méně ustupovat, jste větší. Tak, ještě kousek. Panoušem, jste se stávali ve středověku už od 10 let, někdy od 9. To znamená to, co zde tady vidíte, dámy a pánové. Protože 10 letí kluci na sebe navlíkají kroužkovou zbroj. Boj! A stop! Tak, já bych dal zde panu Martinovi první bod, že zahnal svého soupeře po druhé roku. Jste pro? Výborně. Tak, pánové, připravte se, boj! A žeň ho, žeň, jedem! Stop, ano, výborně, to byl čistý zásah, takže srovnáno na 1-1. Tak, no,
toho ve středověku. Oni samozřejmě neměli svou zbroj, měli svého rytíře, kterému sloužili, ale tu zbroj mu museli nosit, leštit, pomáhat mu se odlékat, stáli se o koně. Takže opravdu pánové v tomto věku, už ve středověku to neměli jednoduché a ty všechny tyto povinnosti se na ně navalovaly. Takže pánové, vaše přilby. Tak pane Martine, zkouška bolí? Ještě jednou, zkouška bolí? Tak ještě jednou, upravíme přilbu. On neslyší. Zkouška bolí? Výborně, ještě na mikrofon. Tak, výborně, ty máš rodiče kde, Martine? Doma. Jo, někde. Tak, jo. Já jsem se rodiče kde máš, nemeď. A máš je tady? Mamko, kde seš? Nikde. Nikdo se nepřizná. Tak, mamka by mohla fotit, ale nemusí, dobře? Tak, Lukáš, ještě zkouška. Dobrý? Dobrý, tak, pánové, dejte jim zbraně. Tak, opět, pojďte kousek dozadu, jak tam nepadáte, pan lidí. Tak, opět zbraň musím říct obou ruč. Přiboj! Ano, to byl zásah, to se dá uznat, takže 2-1. Pane Martine, pojďte na sekundu, sukcem. Pane Radoslave, přiveďte vašeho svěřence ještě o 3 kroky za mnou, já o tom nebudu mluvit, to tam natratí. Přece jenom 5 minut někdo docela velí. Nyní pohleďte vy, každá z vás, kdo by se chtěla přiučit a páchat hříchy neřesté, jak na duši, tak na těle. Kdo byste chtěla uhranout úrodu našich, mužů našich, se stane i s vámi. A protože zkuste ji zapálit obřadním dračím plivem. Thank you.
zastavte se u toho ohně pekelného a za pár okamžiků, až uslyšíte bubny ze strany druhé, přijďte za námi, protože zhruba za 4 hodiny pro vás na závěr tohoto dne bude nachystáno ohňové překvapení. Bubny!